Čau, já jsem Kira, vítám vás u třetího videa z hry Resident Evil 7. Minule v našem safehouse jsme si uložili úplně všechny věci, respektive jednu věc. A to naše vzácné antiky coiny, za který si pak budeme nakupovat hromadu věcí, které nám možná budou docela k ničemu. Ale hlavně je teďka jedna věc. Jak se odsud do prdele dostat? Přesně tak. Jasně. Berem. Bude otevřeno? Aha, teď už je. Ne, počkej, že tady nebude znova táta, prosím. Taťulu už ne. Oh, telefon. To je tady ten telefon? To je tenhle telefon. You did good, Ethan. Zoe, right? What the fuck are you? Shut up and listen if you want to stay alive. You gotta get out of that house. There might be a way out through the main hall. All right. Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important. Nádhera. Okay. Dík, Zoe. Hell of a girl. Dobře, budeme doufat, že taťulda si dá pokoj. A ještě jednou budeme doufat, že tady někde nebude. Protože kdyby byl, tak je to kurva nepříjemný. Hello, pane? No, není tady. Co to je? To budeš asi Zoe, protože... Proč mám přeškrtaný obličej? A co jsem? Aha, jo, jasně. Aha, Lukas. A tady? To bude asi Margaret a Daddy. Ten jsem si pořád nespomínám, jak se jmenuje. Něco tady? Jenom další hlava. To zrovna teďka nepotřebujeme. OK. Takže my potřebujeme najít věc, která by se dala použít jako ten zámek. Tak trochu naší vodičky zázračný. Jdem. Jo, jasně. X-kem se otáčíme o 180 stupňů. Paráda. Ne, si to furt pletu s tím C-čkem. Dobře, tohle nechcem. To asi nebudu já. No, ten stůl bych mě vyrychtoval. Oh, posranej... pošťák. Hey, you gotta help me. Hold on, back up. Now, sir, do you live here? I mean, is this your property? What? Me? No, no. All right. Now, we got several calls about some missing persons lately. You don't understand. I gotta get out of here. Now, calm down. You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me. Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you're playing with a full deck yourself, all right? Are you kidding me? Look, like I said, we've had several missing persons calls. And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved. All right, I'll tell you whatever you want. All right, now that's more like it. Now, meet me in the garage. We'll talk there. Hey, wait. You gotta give me your gun. You must have lost your mind. Look, officer. Deputy. Right, deputy. Now, do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life?
Tomu se říká jiná přesvědčovací metoda. Paráda, tak máme tady debilního policajta. Můžeme sekat. No předpokládáme, jako jsme se tady odemkli ten safe house, tak tady už by taťka jakože běhat asi nemusel. Snad? Evidentně ne. Tak to bude. Tak, rozsekneme si tady lavičku. A ještě jednu v tom našem safe house. Tak, tohle se nedá otevřít. O, počkat, my máme ten jeden lockpick. To bychom pak ještě mohli zkusit lockpicknout tam tu skřínku, která je hnedka tady vedle toho okna. No, paráda. First aid mat. No, to si bude hodit, vzhledem k tomu, jak strašně dobře hraju. Handgun ammo. Dobře. Docela mě tady krmějí, takže... Oh. Jo, sem jsme vlastně mohli už i předtím. A bez toho, než bychom tu pásku asi... No, ta vypadá docela solidně teda. Tak, a jsme v garáži. No, na What about you? No, it's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my questions. You're not gonna believe me if I told you. Try me. Hey, put that door back. Put that door back. Put Wait! Pane strážník? Tak to ne. To je moc. Auto! Aha, já potřebuji klíčky. Do prdele. Ano, mám klíče. Ne. Dobře. Budeme hrát na obíhanou, jo? Můžem. Klíčky. A startuj. Hezky ti rozjede, hajzle. No pojď si. Tak, postav se hezky. Nechci se postavit, no, ani bych se ti nedivil. Tak počkat. Vysvětli mi, jak se sem dostal. Ne, ne, stůj. Doufám, že se zabiješ, hajzle, protože já to přežiju. OK. My jsme živí. Za co nás chytí? Dobře jsi se narazil. Jdeme na výšťku, parádička. No, co ty debile, no. OK, to je dobře, že to chytl. Wait a minute. Tohle nemyslíte vážně. Náboje, náboje. Au. Dobře, ten parchant leží tamhle. Dobrá, to je dobrá zpráva. Nechci jim říkat, ale tohle to asi bylo moje auto, co? Nádherná pozice. O, žebřík. Jo, dobrý, už můžeme. Hej, děláš si ze mě prdel. Zap se prostě. Můžu mít dotaz?
proč si kurva odstřelil půlku hlavy. Nebudu se ptát, budu se snažit utíct. Jasný. Jo, chápu, dobrý. A tohle to vypadá jako to, co jsme si měli vzít. Oh, šroubek. Ox statue. Tak to jo, to už si to můžeme vzít. Co ty hajzle? Seš tam pořád, to je dobře. Bude nás to bolet? Nebude, protože jsme zkušení běžci a parkouristi, že jo? Tak, a teď ke dveřím. Rychle. Pohnít, ne. Tak, ještě tam nějak zasadit a dostaneme se do hlavní haly, tuším. Tak, hezky to tam nasaď. Ať to točí. Jo. Hlavní hala. O, a kytička. Gunpowder. O, antique coin. Paráda. Do prdel. Hej, ta Zoe, já až jestli potkám, tak já ji zabiju za tyhle ty telefonáty. That's your father? He used to be. I'm sorry, buddy. He's dead now. You just might be able to pull this off. What? Pull what off? There's something I need you to do, but I can't explain it right now. You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house. Okay. I'll be in touch. Paráda. Budeme hledat klíčky. Úžasný. Jo, tady zase budeme... ne, tohle tam fakt nepatří. Babi! No nazdar. Máš pro mě nějakou sušenku? O, to jsou chem? Jo, chem fluid. Nice. Z toho si pak můžeme udělat pak další léčení, což se nám zaručeně bude hodit. Tak, tady něco. To bude asi další fotka z Zoe. Aha, tak ne. Tak tohle je Evelyn. Evelyn. Aha, hadí klíč. Evelyn, Evelyn. O tý jsme tady ještě neslyšeli, to je taky novinka. Čus, babi. Na vás nemůžu ani namířit. Co bych proti vám taky mohl mít, že? Se uvidí, jste určitě poslední boss fight. Jo, tátovo hobby. Nepochybně. Tak, tady už začínám mít strach, protože už jsou tady zase uličky. Ale televize. Mia. Tak si pustíme Miu. Co nám ukáže Mia? To jsem nečekal, že bychom ještě použili VHSky. Mia, Ethan, please watch this. Jem, tak to určitě bude něco pěkného, že jo? Jako vždycky ostatně. Ethan. If you find this, I know I can't expect anything from you. Not after what happened. After what I did. But I just want you to know that wasn't me. I don't know what happened. There's so much that you need to know. There you are! You gave us quite a scare, young lady. Takový GoPročko na kazety. Jo, aha, to už hrajeme zase my. Holy shit. No jo, dům nějaký paní. Jo, jde si pro mě. Tudy ne? OK. Dobrá,
Tak, půjdeme tudy. Ne, žádná máma, nic, ty nejsiš moje matka. Někam běžím, nevím kam běžím. Ano, řvi tady ještě víc. Ne, prosím. Dobře, to je čím dál tím těsnější. A světlejší. Ty stíny jsou nějaký divný. Jo, ta. Všechny dárek, jo? Aha. Ne. Nechoď sem. Stůj. Ta se nezastaví. Zastavila se. Ne, nekoukej sem. Já tady nejsem. Dobře, všimla si mě. Nádhera, úžasný, můžeme běžet. Jasný. Takže tohle na jeden pokus. Kuroha. Five things to hide behind to avoid Margaret. OK. Tady je evidentně taková slepá ulička. Kdybychom se teoreticky... Co to je? To je prach část zapalovače. Ale teď na zpátek. Teda zapalovače, plamenu je tu. No jo, je tam, čeká. Ale já jsem jinde, krábo Margaret. Vaří sračky. Teď se nám stačí jenom potichonku modlit, aby se nám nic nestalo. Ani nevím, kde je. Aha, jo, je tam. Je tam. Takže to znamená, že mi tam nechcem. Sem nechoď, prosím. Já moc prosím, ať sem nechodíš. Ne, znova už ne. Já už se na tu zeď fakt víc natlačit nemůžu. Já se budu koukat do země. Super. Dobře, je otočená zády. Dobře, byla otočená. Ne. Teď nechoď sem. Choď do dveří. Choď do dveří. Šla do dveří. Šla do dveří. To je dobrý. Trochu psychomáma. Aha, jo. Počkejte si na ten zvuk a zavřu dveře. Jo. Co to je? Pavouk, jo? O! Takový prapodivný ovládání. No, tak tohle bude ještě sranda. Ne! Musíš to zarotovat. Takhle? Ne. Super.
Takhle, ale obráceně. No, nějak takhle. Prosím. Dobře, musíme to poštelovat. Jo, jo, ono se tady dá používat ještě tohle. Fajn. Tak to jo. Furt ne? Furt nechceš? Já už bych si to bejtebou vzal. Haló. Vemte si to. Hej. Vemte si toho pavouka. Je tady honí šílená ženská, já fakt nemám tolik času na zbyt. Já mám takový strach, že ona nás stejně dohoní. Tak, ale už. Hergot. Jako fakt ta perspektiva tak vadí něco. Dobře, tak teď jsme si tu zamotali. Nevadí. Třeba nám to už jako konečně uznají toho našeho pavouka, našeho krásného pavouka. I když o tom pochybuju. Dobře, tak kdybychom se řídili podle těch dvou nohou tady. Super, ty máme dokonalý, ale co tohle? Děláš si srandu, že já jsem celou dobu měl jenom zmáčknout F-ko. Já myslím, že se to namapuje samo. Děláš si prdel celou dobu. Fajn. OK, ponaučení pro příště. Jenom jsem tady tím strávil pomalu 5 minut a už mě to docela dost sralo. Dobře, tak odemknuli jsme si tuhle tu úžasnou černou tmavou uličku, která určitě bude zanedlouho za chvilku plná hmyzu, nějakých škvorů a skřítků. Bude tady zase někde máma. Ach jo. Jo, je tady. Ano jo. Jo. Dárek? Jaký dárek, hele? Tak kudy půjdeš, tudy? Doufám, že ty neuvidíš mě. Viděla mě. Fuck this shit. Dobrý. Dobrý, ale jsme v cajchu. Jsme znova jenom schovaný dole. Do piči. Ok. Co je tohle? Ne. Nekusej. Where do you think you're going? Dobrý nákop. Fajn. OK, tohle to by stačilo, to je v pohodě, Mio. Hele, v pohodě, jo? Já si pro tebe dojdu. A všechno bude v pohodě, tu ruku si odpustíme. What did they do to you, Mia?
Nádhera, konečně zpátky ve hře. Tak, co pak nám to udělali s Mio? No, to bych taky rád věděl. O, další gunpowder. Tak to je bychle. Blue Dog's Head. Aha, to nevím k čemu bude, ale fajn. Storm's coming. Jo, takže něco, co se bude očekovat. Tady jenom odpad. Margaret, move that piece of shit, hippie-wiko. Jo, jasně. Tak tady se bavil jenom o to, aby... Aha, úžasný. Aby Margaret někoho odvedla. Oh, čus. Aby Margaret... Oh, brokovnice. Já se k tomu prostě nedostanu. Škorpioní klíč. Aby Margaret odvedla nějakýho jinýho typka, který ho chytili. Oh, herbík. Nice. Jak jsme na tom s žílama vůbec? No. Víte co? Pro jistotku. Trochu vodičky. Tak a teď si můžeme vycraftit tohleto. Paráda. Jo. Rozbouraný schody. To jsme vlastně evidentně opatro vejš než jsme byli předtím, nebo ne? Jo, to bude ono. O, chemfluidy, další, to se bude hodit, to bez pochyby. Fuj. Aha, tak to je jiná koupel na tohle. Fuj. Antique coin v hajzlu. No, fajn. Ugh. Hele, tam něco je. Co to je? Wooden statue. Jo, to my vlastně potřebujeme dolů. Jo, tyhle ty věci. Jo, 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 jasný. Handgun. Proč mi to znova dává náboje? Děláte si ze mě do píči už, kurva. Prdel, že tahle svině ještě nechcípla. Nic nevidím, nic vidět nechci. Nech mě jít, prosím. Za to ti nechám babičku. Ano, super, trochu jsme ho zastavili. Trochu přebijem. Teď se budeme... Pojď! Nevím, jestli tam je babička nebo ne. Můžeme se tady schovat? Prosím. Tady nás určitě nenajde. Na to se sadím. Já nemám rád takový utíkání a schovávání. Proč? Ale asi o nás neví. Budeme doufat, že jsme se mu ztratili. Jo, tohle, dobrý. Mám to. Dobře, poskládat orla. Aha, takhle. Nice. Dobrý. To F-ko, to je tak úžasný čudlík, to svět neviděl. Jo, taky mě to zajímalo. A spíš jako, co v sobě má ten táta, protože tohle, ty vole. Když si to zrekapitulujeme, několikrát jsem ho přijel autem, střílel jsem ho furt do hlavy.
to auto vybuchlo, nabodnul si mu na železný kusy, ustřelil si kus hlavy. Do prdele. No, nádhera. Tady se to hele, náboje. Tady se to normálně vyplatí všechno prolejzat, protože jo. Ty náboje budou třeba všude. Psychostimulanty. Zostří smysly. Rovno zkusíme. Takže vidíme všechny itemy. Náboje. Co to je? To jsou náboje do brokovnice. Tak máme dva. Tady pěstuju kytičky. Další náboje, paráda. Chemfluidy. Tam je nějaký kulomet nebo něco. Jo, čus. Ještě něco tady, to je zase za zdí. A jak tak koukám, tak ono to vydrží docela dlouho. Tak co je tohle, to jsou další psychostimulanty? Ne, antikukon v popelníčku. Gunpowder. Tak, tohle si otevřeme předpoklad. Okej, fajn. To jsem vlastně otevřít vůbec nechtěl. Jo, a tohle je na lockpick. Fajn. A tady je dopis. Vacationing. Takže nějaká dovolená? Jo, strašně moc velká dovolená. 4 holky ze školy, paráda, bezdomovec. Přeměnil se ve 3 dnech. Jo, a tady nějaká fotka nějakého hnusu. No, paráda. Ty psychostimulanty fakt vydrží hrozně dlouho, tyjo. To je dobrý. Fuj. Tady je to všechno oblitý nějakým humusem. Do píči. Tak to ne. Jo. Dobře, už mi to začíná docházet. Seznamte se, tohle je Ethan a tohle je přeměněný. Tohle určitě bude bezdomovec. Proto tolik nábojů. Teď budete jako dva? Nebo ani jeden? Ani jeden? Jo, ono to přijde, že jo? Fajn. Safe house. Naše spása. Ethane, zavři. Soukromá chvilka. Ethane nechce zavírat. Ethane nechce soukromou chvilku. Další náboje. Paráda. Ty už mám 36 nábojů. A tady na to bych potřeboval další lockpick. Tak prý nic. Tak co tady? Nějaký útržek. Dear Courtney. Takže zase nějaká holka. Jo, jasný. I saw one in the heads in the dissection room. Budu muset tam dolů. Mně se tam dolů ale nechce. No, každopádně budeme muset najít ještě nějaký tyhle ty hlavy. Jo, ještě dvě. A get the shotgun. Jo, z toho bychom měli udělat primární cíl. Bože. Dobrá, takže uložíme všechny tyhle ty gunpowdera. Taky ne, broky nebudeme potřebovat. Hlavu psa taky ne. Kazetu s Mijou taky ne. Chemfluidy. Ty máme koukám dvakrát. Takže jednou to nakombíme s tímhle. Dobře. Budeme to kombit tady. Nakombíme to. S tímhle. Jo, fajn.
Já to udělal trochu víckrát, než jsem chtěl. Chtěl jsem si udělat ještě jedny náboje, ale tak. Kašlem na to. Tohle si ještě necháme. Akorát si to přesuneme sem. Paráda a poslední věc, která nám schází, je si to uložit. Ano. No, už to hrajeme 46 minut. Dejme tomu. Hrůza. Tak tenhle díl jsem se nakonec tolik nebál. No jo, co už prostě se stalo. Ale jo, pořád jsem nepovedl zlikvidovat tatíka. Už na tom děláme jak dlouho? Jo, přesně, tenhle ten díl. Nevím, jestli jsme předtím mu chtěli něco udělat. Předtím jsme jenom utíkali. No. Budeme doufat, že se s ním příště vypořádáme. Jo. Určitě je na co se těšit. Takže pokud se vám video líbilo, určitě zapomeňte zanechat like, komentář, případně odběr pro další videa z téhle hry a další, které jsou a budou na mém kanále a uvidíme se u dalšího videa. Tak zatím, čus.